Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska to je další nabitej díl z našeho B a Pročka a dneska se fakt máte na co těšit, protože je to úplně nabitej díl a užijte si video! Closer and closer to the big draft day, and I'll tell you what, we look at some of the draft rankings and some of the round when we get to draft. Okay, máme tady draft. Ufalo. Takže jsme momentálně v Buffalo. Tak to je hodně zajímavý, teda. Nice on ball this particular year, and there you have it. The answer is made, and I tell you what, no argument. Now, the understanding we've got is that the kid was supposed to be heading down to the rink sometime today to kind of check out the new surroundings. This has got to be like the first day of school, Razor. Guaranteed he would have gone early to go and take a look at the locker room. You walk in there for the first time, you can't believe your lifelong dreams are about to happen. And when you're looking around, I'm assuming, you know, is he thinking the nameplate might be up there? Oh, you're hoping, but, you know, yeah. He's going to learn that those trainers don't miss very often. The jersey's ready. Your name has never looked so good as when it's on top of your stall. But what I remember, James, is the excitement, the nervousness, how scared you were. And then you're like, I'm in an NHL. A je to tady. První zápas bude proti... Dáme klidně tohle, 10-minutové třetiny, když tak dáme pak dva zápasy, ale já si myslím, že to bude úplně stačit, aktuálně žádné úkoly, ale kariéra naše se vyvrcholila, takže jsme hnedka draftovali do Buffalo Sabres, což není úplně to, ani úplně bez, já jsem za to happy, 8-8 na zádech a jdeme na to. Můžeme se dostat k šanci, museli jsme přihrát, ale se úplně nepodařilo. Fischera jsme teďka odlomili. Zatím jsme nevyvinuli úplně nic nečekaného a je to tam, první gól dáváme. Zvolněnej. Michael překvapil. Pomůžeme tady spoluhráčům. To ne. Jako nějakou fintu. Tak, a vystřelíme mezi krvama čus. Pojď, střelej, je. Yeah. Dobrý, mám to. Vyhraju. A je tam volnej. Pojď, tu za branku. Tam to chtělo. Jdu ti na pomoc, sakra. To nejde. Pojď golman, to Karský. Tak jo. Máme dvě hrazování víc, teď už o tři. Já nevím, jestli se tu může stát to, že třeba nás povolají do repre. Pojď, výborně, jdem dopředu. Zkus to, pěkně. Já jsem pod tlakem nějak. Mohl jsem udělat ten tohle. Ty hajzle, odsem. Kam jdeš? Ne. Pojď. Konec.
ні третини. Ніяк ми все не передвели, або що це тече голу, але красне тлачимо, а красне водички там зандаваме. Кам деш? Хоч. Вистрелиме. Красна стрела. Се тече управим трошку камеру. Podaří se, když se nezmění, a Detroit má přeslovku. Což je trošku problém. Výborně. Dej to pryč. Tam zkusím set. Výborně. To je hajzlk. Nemůže to sem dát. Ne, pěkný gejdy, ale to je hajzlí. Já jsem vyčerpaný, já musím. Nemůžu prostě na lávku. Ach jo. Tak. Tak, trenér. Nedej se. To je pro mě. Jako by se stalo. Nedáme se, nedostaneme. Aspoň do kásky Thomas Grace. Netroufnu si říct, co teďka hrajeme za pozici, ale... Pojď, pojď. Oh, ne. Ne. Výborně! To jsme asi blokovali my. Výborně, obrana. Pojď. Výborně. Pojď! A, já to zblokoval asi. Já jsem vlastně retardovaný, ale podle mě by to šlo do golmana. Ty vole, já jsem primárný. Hej! Řekně! Sice jsem tam byl úplně volný a už jsem dal úplně jistý gol, ale takhle to je krásný. Viktor Olofsson si dal krásný. Krásný gol si dal. Takhle fintu. Musím to dát dolů. Pojď! Du. Ne! Sejmi ho! Pojď sem! Toto vypadně rozhodčí. Ty vole. Já tě tak nesnáším. Co? Napadení, co to mele? Už tam nejel. 8 sekund. Perohrus. První gol v této sezóně. Ach jo. Je to tam! Ve 4 sekundách! Bum! Mezi klama! A zdá! Tréňa. Trošku stará škola, ale líbí se mi to. Takovým napřehem skončí v síti. Ty vole, ještě trenér má problém nebo co? Pojď na let! Vidíte to? Mě tam na ně blokoval, ty vole, já se nemohu chybat. Pojď. Dobrá. Ježiš. Dobré, máme. Ty vole! To je škody.
Brown's been into this one right from the get-go. It's 3-1. Grabs it in his own end. Brown. The Sabres move the puck in the defensive zone. Quick feed to McMaster. Ty vole, proč mi to přihrál v té nejlepší pozici? Kucem! Ne! Pěkně! Golman, os. Jeden gol tam je aspoň od nás. Jaso. Kuci, ty vole, pěkně. Pojď, pojď. Útra hned. Je tam! Ah. Pojď, pojď, pojď. Vyhrej buly. Pojď, pěkně! Zajdu, máš to tam, ne. Ty vole, to jsem asi dělat neměl, já nevím. Pojď! Ne! Sejme. Bože. Jsou tam dva, ty vole, já si říkám, že tam nikdo není asi, nebo co? Ty vole, to není vyhraný, buly! Pojďme, jsou pod tlakem, nevím komu. Ty vole, ale do my se musíme taky vrátit. Oh shit. Oh, pěkně. To brankou nic. Já nevím na koho. Ty hajzle. Tu na něj. Oh, golman. Pojď. Cípni. Ty vole, já tam jen držel ten budíček. Dělá, tak pojď! Pomsti se! Sunej ho! Sunej ho na zem! Detroit a hnusnýho, ať chcípne! Ne! Ne, kámo! To je ono! Ještě! Jo! Kdo má helmu dole? Jaký jsi to vstal spodák? Pozor, pěkně! Načí kryt! Pěkně! Dobrý spodák! Sunej ho! Je tam? Je tam! Je to tam! Pomstil mě, ty vole, to bylo hodně hnusný. Bytka. Byli jste zraněni. Děkujeme. Já se podívám. To nevadí, tenhle zápas už stejně je jasný, tak... Taká. Zostav soupeře, já jsem dělal, co jsem mohl, ty vole, já jsem obětoval skoro všechno. Takže si ještě rychle odehrám další zápas. A já udělám tady nějaký věci a vidíme se v zápase. Tak jo, je to tady. Další zápas je proti Floridě Panthers, takže proti Floridě, ale jsou hosté, což by mohlo hodně ubrat. No! Ty vole, ne. Pojď! Pojď! Já jdu za branku. On to prodal. Ne. No kur... Pojď. Pojď. Hajzle, už mě pusť, ty vole. Tak a pojď. Ty blitko, vole. Klidně tě sundám na zem, jestli bude potřeba. Idiot, Gilden, vole. Tebe si budu pamatovat. Pojď, pěkně. Pusť, ty vole. To je píč! Pěkně, pojďte, vole! Nahůjte mi to do tý helmy. A? Mrsk! Jutum! Neplatí! Co jsem udělal? Na! Vlastní, nebo? Proč se nepočítá? Triangle, mám co bojí asi. Předpokládám, že budeme na střídačce, je tomu tak, takže simulujeme. Ty vole, mě odpískali, sice jako
Za tenhle gol bych se nechlubil. Ajajajajajaj. Florida. Dává první gol. Dával tam nějaký kluk, který vypadá, kdyby mu bylo 13. Vole. Hlavně, že mám chodit na nějakých těch zón. Pojď! Ty vole, tyč! Ne! Ne! Já takový jsem to ještě, já jsem mířil, trošku jsem to dal doleva, abych uhnul trošku, abych vymířil tu střelu těsně před vystřelením do víc doprava. Kdybych to možná neudělal, tak to bude gól, ale to nebudem řešit. Do útoku v pěti. Do sebe. Pojď. A jak ve Spartě. Pojď. Pojďte. Yes, máme to? Ne, ne. Dorašu. Tak, ať to drží. Pěkně. Pojď, vyhrej buly. Pojď, pojď, pěkně. Ty vole, už jsem přihrával. Ne. Prosím, prosím, prosím. Pěkně, pěkně. Co dělá? Play resumes as they win the draw here inside the offensive zone. Mezi betony nevyšlo. Podržíme to. Ne, ty vole, já tam měl týku. Guda si neštve mě. Haló, děkuji. Tak ale... Lukám! Lukáš má jako druhý gol v této sezóně a je vyrovnáno. Je vyrovnáno. Lukáš Majko dává gol. Vyhraj buly. Aj. Vyhraje? Jo. Ne. Tečka, ale zachraňujeme, vole. Ty blitko. Tak pojď. Mrsk, je. To je mrtk. Já tě sejmu. Jak malou mouchu. A je to v hajzlu. Jsem ty vole, tak k čemu mám to je, vole. Už mám jít na střídačku, když jsem teď byla. Co dělám? Já se poseru. Dostal jsem volen u volný brány. Týpek, budu blokovat hokejkou. Pěkně, ty vole to zaštil. Tak pojď! Pojď vole! Ty vole! Já ti tak nasypu, ty hajzle černej. Put, no jo, ty vole. Pojď! Budeš mi tady dát spoluhráče? Ty vole, takhle se to dělá. A nic nenastalo. Je tu konec toho třetiny. A my jdeme na poslední třetí, kde se rozhodne. Opět jsme v první lajně. Já mu to chci jednou vypíchnout a nájezd. A mě, říkám ti, 4 góly padnout mohly. 4. Tak pojď vole, jdu jim razit gól. Říkám ti, když už jsem v tom, tak budu je riskovat. I když je to těžký, zkusíme jim dát gól a splnit úkol třeba. Hetka, mezi kolama mozk! Ty vole. Ty moje rány s příklepem, to je občas zabijárna. Vyhraj buly. Oh shit. Kuda se znásilníme? Co? Kde je puk? Hele, podržíme. Nice! My jsme nemuseli počítat. Pěkně, děkuju. Děkuju, Panthers. Duknu. Ale tohle nestrácej. Přihrávka neprošla. Buffalo
Doupa mě tři, kurňa. A já přihrávám, ale mě to prostě ta hra nedovolí. Ne! Musím střídat. Okej, okej, jedu tam. A čo pod tlakem. Hele! Ty vole, měl zde jim vrazit. Ah, vyhrej buly. No, tak už je to zelený. Pěkně, pěkně, pojď. Jdem dopředu. Co vám mám říct, proč asi byl offside, vole? Proč? Pro mě je jasný, že v této situaci ti prostě přihraje. Okej, okay, pěkně, pojď. What? Co se stalo? Krásně. Vítáme ho, takovou radost. Pojď, Tréňa. Splněný úkol. Ty vole, jsou to fakt dali. Pojďme, 5 minut, hoši. Pěkně. Hej. No, jasný. Plnej. Už jsem přihrával do středu. Pojď. Hej. Ne. Co se tady děje? Je tady umáně. Já jim takzvaně vyndávám játra. Pojď, kámo. Jo. O ne, my musíme vystřídat, vyhrám. Je to tam! 2 góly. Tuhle hru jsme srovnali i převrátili. Ty vogo. Dneska super. Dneska 3 góly. Takže hat-trick, ale nebylo to v jednom zápase. Dneska skvěle jsme to zandali. A náš maskot už tady s náma slaví. A my se podíváme. 3. hvězda, Matias Samuelsson, z osobních soubojů a 1 asistence. Já se podívám, kolik jsem měl z osobních soubojů, mě zajímá. 2. hvězda, Dustin Tokarski, náš golman, který skvěle chytal, co si řeknem, ten nás tady zachraňoval. 1. hvězda, Lukas Majko, 2 osobní, 1 souboj, ale jsme 1. hvězda. To je škoda, jsem se snažil dát i asistence, ale nemáme, to je škoda. Takže tohle bylo pro nás, pro další díl všechno, já mám tady hodinový záznam, takže já jdu stříhat a vy se mějte a čau!